tady to vyfoť, nafilmuj, Alexi. No tak vychat ty lidi, no, aby to táta a Šárka viděli. Oni tady nikdy nebyli na té vodě tady. Ne, ty to jsi hezky, nebuď, a tam je labuť, podívej se, nebuď labuť. Ty budou závidět, co jsi viděl. Tak to zvyšel, co jsi viděl, a oni ne.